Ještě než video začne, tak bych tady chtěla pozdravit Emičku, protože mi napsala a ti pozdravím v dalším videu. Takže ahoj Emi a moc tě zdravím. A můžeme jít na video. Ahoj, tady Bela a já vás vítám u dnešního videa. Dneska to bude video, které jsem opravdu potřebovala. Ne, že abych natočila, ale abych ho udělala. Protože, jak jste si už z miniatury mohli všimnout, tak budeme dělat velký letní úklid. No, protože moje skříň je na tom hodně špatně. A včera jsme s Aspen točili jedno video a já jsem se tam rychle musela naházet do té skříně, ale to je jedno, to uvidíte u ní ve videu. A prostě já jsem to potřebovala, protože já když něco hledám v té skříni, tak já teďka ty ikonky vidím všechny takhle šedě a nemůžu se v tom vyznat, takže to opravdu potřebuji. Jo, tak dřív tady máme človíčka. Jo, vidíte, to vůbec není rozstříděný. No, takže, jelikož tady dřív máme člověka, tak začneme teda dříve člověkem. No, bude to fakt na dlouho. Takže já vám to tady asi zrychlím a potom vždycky vám tady dám nějaký závěr třeba z nějakého oblečení, ke kterému mám nějakou vzpomínku. Mně se do toho vůbec nechce. No, dobře, no. Kasi na první stránce bych udělala ty trička. No, to bude radost. Tak tohle to si budeme dávat sem. Ne, tohle můžu nechat, tohle je dlouhým, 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 tohle je dlouhým. No. Jo, to je všechno, dobře. Nemám tak hodně, ale jako ani málo. No, začala jsem jít ale nechci si vybrat, protože jako nechci vybrat tohle. No, nevíte, jako to jsou moje všechny. To díky vás, já nevím, ale když často mám prostě jako se jenom si jako to. Ale to je jako tak se jako nikdy jako paní neře. Já si vybrat nikdy nic. Takhle. Už. Asi vybrat tohle. Jo. Tady to všechny. Jo, asi. Teď máme. Tady to vlastně dobře. A teď já bych úplně zapomněla tady na tyhle ty svetry a tak. Tak počkat, tak si to tady nějak porovnám do toho inventáře, ještě, že jsem se tam podívala. No, těch mám málo, takže to bych dala sem dáme ty všechny kalhoty. Protože, to by schválně mi napište, kolik vy máte oblečení, protože jako já toho mám podle mě fakt málo. Jo, takže můžete napsat. No. Tak a sem bychom mohli dát třeba takhle tady do toho, tak bychom mohli dát ty svetříky, si myslím. A nebo ještě dolů. Tak možná dolů, že by se vešly, tak já si to tady takhle přendám všechno a ozvu se vám, až to budu mít. No, já už to mám teda vyprázdněný a teďka jdeme na ty topíky. Ten je úplně krásný, lidi, tak ten mám hodně ráda. Na druhé místo určitě půjde tahle tam věcička, protože to je úplně boží. Jo. Tak tohleto... Tady lítá komár. Dobře, to nebudeme řešit. Tohleto dáme až někde na poslední úplně. Ukaž, co to je. Tohleto jako není to špatný, ale není to úplně jedno z nejlepších. Tady máme tohle a Right With Us. Asi tohle bych dala. Potom tohle. Potom samozřejmě moje oblíbené roláčky. A nebo to si to chci rozstřídit jako na svetry a tak možná to uděláme takhle. Svetry půjdou, mám to blbě. Svetry půjdou takto sem. Co to je, bude to svetr? Jo, to je tenhle. A ostatní věcičky bych dala takhle asi jako sem nějakou. To je žlutej. Jo, dobrý, to sedí. Jo, to je Bobcats. A tohle a ještě tuhle růžovou. Možná to dáme takhle. Dáme první tu žlutou, abych to měla všechno růžový za sebou. Jo. Tak jo, a to máme tedy všechny trička a mikiny a teďka si jdeme vrhnout na kalhoty. U kalhot to bude lehčí, protože těch tolik nemám. A ještě tím vlastně splním jednu věc.
jelikož mi asi před půl měsíce, jako před 2 týdnama, mi jedna holčina psala, jestli bych udělala video, co mám všechno ve své skříni, takže to tím aspoň splním a nebudu už na to muset myslet. No, tak tyhle ty jako já vůbec třeba nenosím. Asi bych první dala, když první bych dala, já spíš nosím častěji tyhle ty normální. Jo, tak to jsou tyhle ty jednoduchý, OK. Tak ty jsou, já si to dáme sem. Ty jsou jako v pohodě, ale nejsou nějak jako moje topka. Jak tyhle ty jsou úplně strašný. Tak, kalhoty už tady máme a teďka se budeme, jo, tady mám ozdoby, super, tak ty asi nějak úplně řešit nemusíme, protože já je vůbec nenosím. A teďka se budeme tedy vrhnout, já tady mám rukavice, tak se budeme vrhnout na boty, kterých já taky moc nemám. Jo, takže třeba tyhle. To dáme prostě úplně jenom nějako jednoduše, protože já prostě fakt moc nestřídám. Jo, tohle jsou od Sabín. Malý. Už je tam, jo, malý, velký, malý, velký a to je všechno. A ještě sem dáme tuhletu čepičku, protože mám v inventáři. A už sem dáme jenom vlastně jedny rukavice. Rukavice já nenosím vůbec. A teďka se teda, jestli máme všechno, ano, máme všechno, tak se budeme vrhnout na to. Na vybavení na koníka, což bude o něco horší. Vypadá to jako takhle, jo, takže to je úplně otřesný. Tady to mám hezky srovnaný, já si dám mašličku, protože tady mám mašličky. Tohle to jako ještě, tohle to je ještě v pohodě, jo, to je ještě hezký, to jsem si teďka nedávno rovnala, ale tyhle ty ostatní věcičky jsou fakt hodně špatný, takže asi první si dáme podsedlovky. Já si sem budu muset dát všechny ty úzdečky, protože úzdeček jako já mám fakt hodně. Jako hodně, si myslím. Na můj jako, na to, co si můžu dovolit, tak úzdeček a všeho mám fakt hodně, takže to bude taky na dlouho. A asi si jako první bych jsem si dala, já jsem tady zapomněla ještě jedny boty. Tak to nevadí, to se stane, že jo. 4. To nikdo neviděl. A chtěla bych dát teda na první stránku podsedlovky, protože se mi zdá, že to bude asi nejlepší. A potom teda tam budu dávat další ostatní věci, tak já si to tady zase uklidím a potom se vám... Koukejte, jak mi to akorát vyšlo. Úplně mám akorát inventář plnej. Podsedlovek já teda moc nemám, se přiznám, jo. Takže to bude jako rychlovka. Dáme si sem tyto. Pod to si dáme tyto. Pod to si dáme tyto. Takže toto je jaká. Tu já v celku nosím, ale první dáme zelenou. Protože zelená je zelená. Jo, tady je tahle, tak tu nosím jako druhou. Takhle si myslím, že to můžu nechat. A poslední dáme tuto, protože to já skoro nenosím. Starter. Proč tady mám dvakrát starter? No to je jedno. Jo a potom mám tuhletu, koukejte se na to, jo. Mám tuhletu krásnou zimní, to jsem musela koupit. A tady máme tyto. První bude tato, druhá tato. Toto si prohodíme. Tak. Ano, takže podsedlovky byly rychlé. A teďka půjdeme na sedílka. Když jsem to nečekala, tak sedla byla v celku rychlá. A teďka nás budou čekat, jo, tady máme ozdoby. A teďka nás budou čekat asi, když nevejde se mi asi k těm, jo, to už sem nevejde. Teďka bych sem dala úzdečky a potom tedy budou, nebo dáme tam bandáže a ozdoby, nebo prostě bandáže. A těch úzdeček je fakt hodně, takže to bude extra na dlouho. Já jsem říkala, že ukážu, co je to fakt mám jich jako hodně. Tak, já si ty věci dávám takhle pryč, protože mi to vadí.
Starter a to jsou všechny. Tak to. A ty tak to dáme někde asi zhruba. No, samozřejmě jsem. Tohle to dáme. No, tak dáme sem. Tohle dáme sem černou. Golden dáme si. Si jako první. A vyčas dáme sáku. Možná to hodíme se, protože jsou černou, protože vychází se sedí. A ještě dáme asi ještě. Tady máme dohromady. Tohle se tak dáme. Sem třeba. A sem dáme Akamor, Bosal, Paragon a sem dáme hlávky. A teď nás čeká ta poslední věc a to jsou bandáže. No a my máme hotovo. Máme všechno rozstřízené. Takže máme tady trička, mikiny, šaty, kalhoty, ozdoby, boty a rukavice. A tady máme podsedlovky, sedla, ozdoby, uzdečky, bandáže a to je všechno. U petíků já asi nic extra nepotřebuju, protože to nevím. A item to jako nevím, to asi nějakou asi nepotřebuju třídit, to já stejně moc nepoužívám, takže to takhle můžeme nechat. A tady to teda ukončíme, protože už máme fakt všechno srovnané. Jsem za to ráda, že to mám srovnaný. Jestli se vám toto videjko líbilo, tak můžete tady zanechat like, odběr i zvoneček a ten zvoneček si nezapomeňte zapnout, ať vidíte, ať vám hnedka přijde upozornění, když vydám nějaké nové videjko. A já se na vás budu hrozně moc těšit zase příště. Tak ahoj!